můžou do výběhu právě teď. Ale první pouští. Ale první, tak to pust. Opálíme? Jedem na to. A duhy jedou výběhem. Přesně tak, jak jeli před kdy dosáhli zatím celkového rekordu Pardálova výběhu. Tady se skládí bez problémů druhou překážku, ano, a samozřejmě to je největší pro diváky, takže můžete sledovat i nějaký ten parakotou, případně jinou parádičku. Ano, druhy vynechávají hrazí, protože samozřejmě ručkování je podstatně rychlejší mezi lovetními hrazky nohama. A tady se zdá, že trošičku přibrzdili, ale uvidíme, jak to bude dál, protože zatím jsou čtvrté překážky a lepší mezičas než minulý týden. 1 minuta 2 sekundy je opravdu super rychlý čas. Uvidíme, jak to těmhle třem Pardálům půjde. První výstřel a první odladění barvy se zatím nepovedlo. Uvidíme, jak to půjde dál. Zatím je to velmi rychlý postup. Hrana, musíme jít na dno. Pánové, snažte se. Jo. Je to tam, první barva je odladěná. Ne, hrana. To bylo bohužel vedle. Tak tady trošičku brzdíme na této Hrana. Bohužel opět vedle. Je vidět, že nervozita. Jo. Máme odladěnou druhou barvu. Teď už stačí odladit jenom třetí barvu. Trošku přestřelení, nicméně v mezičase je zatím stále velmi slušný. Bohužel za, trošku méně před kolonou by to chtělo. Jo. Je to tam. Helma tady. Můžem. 1, 2. Třetí! Běž! Pánové, zdá se útočí na rekord výběhu, tedy na 4 minuty 22 sekund, protože pokud budou šplhat dostatečně rychle, tak si myslím, že jsou schopni ten svůj čas z minulého týdne Jsem ready. překonat. Odtroubeno první pivo. Ano, a s napětím sledujeme výkon těchto borců, protože jsou opravdu blesku rychlí. Druhé pivo je odtroubené. Klidu, kámo. Teď už stačí odtroubit jenom třetí, ale to už rekord nebude, protože máme 4 minuty 19 sekund, 4 minuty 20 sekund. Je to tam a teď stačí už jen zastavit časomíru. Pojď. A tu zastavujeme v čase 4 minuty 36 sekund. Nádherný čas.